Dámy a pánové, přeji vám krásný večer, jsem Petr Bohuš a dovolte, abych vás přivítal s modrým jelenem a dovolte, abychom dnes společně přivítali i Radka Novotného. Ahoj Radku. Ahoj. Radka možná znáte z některých demonstrací v Praze, buď na Václavském náměstí, anebo na Letenské pláni, kde se, ale viděl jsem tě i na mítinku, my jsme se v podstatě spolu seznámili až na těch mítincích různých kandidátů do Senátu, kdy jsme hovořili o svých oborech, ne tolik o politice, protože my nejsme politici, že ani nebudeme. Zřejmě. Já teda určitě ne. Určitě nebudeme. A hovořili jsme tedy o svých oborech, já o médiích, a abychom dělali o světu, a ty o vodě. Ty jsi vlastně ekonom, Radek je ekonom a dostal jsi se k vodě v podstatě shodou okolností tím, že jsi se věnoval ekonomice, věnoval jsi se nějakým investicím a podobně. V podstatě já bych chtěl, jestli by si ve zkratce jenom vysvětlil, jak jsi se dostal k vodě a co vlastně si všechno zjistil, protože my to už celé známe z těch různých vystoupení a chceme se bavit o něčem dál, co bychom s tím mohli dělat, jaká vidíš východiska a podobně, jaká je perspektiva a co bychom my občané s tím mohli dělat. Mm-hmm. Takže o tom bychom se chtěli bavit hlavně, čili jenom ve zkratce, jestli by si teda představil sebe a vodu u nás v České republice. To je v podstatě jednoduché, protože a logické. Co se týká mého profesního zaměření, tak já jsem vystudovaný huťař ekonom a od roku 95, kdy jsem založil firmu, která se věnovala, pracoval jsem v bankovním sektoru a potom jsem přišel do soukromého sektoru, kdy jsem založil firmu na obchodování s cennými papíry. S tím souvisely akvizice fúze, vstupy z různých strategických investorů, ať už českých nebo zahraničních. A tím tomu jsme se věnovali v podstatě do roku skoro 2019. Bylo to 1999. A z toho potom vyplynula zkušenost s tím, jak se chovají zahraniční firmy, když přicházejí opravdu jako strategičtí investoři, a současně, jak se chovají české firmy nebo Češi v okamžiku, kdy se dostávají k možnosti buď fabriku resuscitovat, rozjet, ořezat suché větve a zachovat zaměstnanost nebo omezit třeba zaměstnanost, ale zachovat fungování té fabriky dál. A nebo lidi, kteří přicházeli ty fabriky v podstatě rozebrat, rozšroubovat, rozprodat, co se dá, rychle zbohatnout a odejít. My jsme se zaměřili na tu první skupinu lidí, což sice... Když říkáš mi, to je kdo? My je firma, kterou jsem tehdy vlastnil, my jsme byli tři, v podstatě tři, stejně můj kamarád, který se mnou studoval už na základní škole, pak ještě jeden člověk, kterého jsem potkal na vysoké škole. Byli jsme tři, kteří jsme byli v té mojí firmě, kteří jsme se věnovali tím akvizicím fúzi. No a z toho vyplynula potom zkušenost, že se na tím, že jsme dělali veřejné soutěže, výběry strategických partnerů nebo organizace po právní stránce, aby všechno probíhalo tak, že to nebude napadnutelné, tak jsme se dostali k tomu, že se objevila nabídka se účastnit výběrového řízení na organizátora veřejné obchodní soutěže pro vodovody, kanalizace Prostějov. A tím jsme vlastně nějakou formou přičichli k tomu, jak to funguje, když komunální sféra přichází do kontaktu se zahraničními koncerny a objevují se různé firmy, které se tváří nebo prezentují těmi politiky jako strategičtí investoři. Strategičtí investoři, to si zapamatujte toto slovo. A z toho následně krystalizovalo zjištění, že žádný strategický investor do České republiky, do českého vodárenství nepřichází, že přicházejí firmy, které mají za cíl nahradit v tom lukrativním biznesu prodeje vody, v tom monopolním postavení, kde tečou peníze, ty městské vodárny nebo ty krajské vodárny, ale všechno, co souvisí s investováním do infrastruktury, to znamená vlastnictví ponechat v rukou měst a obcí, a vytáhnout z toho jenom to, co generuje zisk a peněžní toky. Takže v podstatě oni jako vytahují peníze z naší vody, která tryská pramení v našich horách. je to v podstatě geniální, jestli znáte pohádku o Trautenbergovi. Mm-hmm.
jakože většina diváků možná bude znát, jak Trantenberg prodával vodu. Ano. Tak tam byla taková ta situace, kdy ten Trantenberg koukal z okna a ten Kuba pumpoval vodu a teď mu moc netekla a říká, kurník, je sucho, není na to, aby to zalívalo, ti lidi budou za vodu platit zlatem. A ten Trantenberg se tam prostě slyšel zlato, že? A okamžitě mu to blízklo jako dobrý nápad, budou platit zlatem. No a máme to tady. Rozdíl oproti té pohádce je v tom, že tehdy to bylo tak, že Trantenberg sice zblbnul na chvilku ty Kubu Anšo i Heineho, dokonce i Krakonoš se přidal, postavil hráz, ale v okamžiku, kdy Krakonoš k tomu přistoupil tím, že začal věšet cedulky a já nevím, žejdlík za 5 krejcarů a soudek za 20 krejcarů, tak Kuba Anšo i Heine řekli a dost a Krakonoš zasáhla a v podstatě okamžitě skončil. No a my jsme v situaci, kdy v pozici Kuba, Anče a Hneho jsou naši politici. Ano. A tady je problém v tom, že naši politici se spřáhli s Trantenbergem. Dá se to říct takhle směle? Jasně, jo? Jasně. Prosím vás, v těch českých vodárnách po roce, jak vznikly ty vodárny, ty krajské, okresní, po tom, co ze státních podniků vznikly vlastně městské vodárny, tak vevnitř seděli pouze politici a dveře k České vody a k těm penězům z vody se otevíraly pouze zevnitř těch vodáren. To znamená, já to vždycky vysvětluju tak, prosím vás, ten koncern je jako lehká děvka. Prostě opravdu, a řeknu to takhle natvrdo, vy víte, že ta slečna si nechá zaplatit a že vám bude říkat cokoliv, ale ona vás nemiluje, ona chce vaše peníze. A tady je to úplně stejné v rozdíce těch, oni nechcou nic jiného než naše peníze. A budou vykládat cokoliv a udělají cokoliv pro to, aby se k těm penězům dostali. Ale to, jestli vy s tou slečnou jdete nebo nejdete, to, jestli ti politici otevřou zevnitř ty vodárny nebo neotevřou ty dveře, to je prostě na rozhodnutí těch politiků anebo na rozhodnutí vaše. A pokud si hrajete, jako pokud se tváříte, že máte jako slečnu a že ona vás miluje, tak vy víte, že nemiluje, tak jste hloupý, anebo jste prostě chudák. To je jedna věc. A druhá věc, ten politik, prosím vás, když tohle to dělá, tak samozřejmě to dělá pro vlastní prospěch. Kdo tvrdí, že ten politik to dělá z hlouposti, nebo že je naivní? Ano, já jsem k tomu psal i nějaký článek, když se mě lidi ptali, prosím vás, oni zkorumpovali celé zastupitelstvo. Říkám, ne, prosím vás, zkorumpovaní byli maximálně 3, maximálně 5 lidí v okrese, kteří zevnitř té vodárny jako trojské koně fungovali a zpracovávali potom po té stranické linii, po té linii různých koalic ty ostatní lidi. Kteří o tom buď věděli, nebo nevěděli? Ti už dokonce o tom ani nevěděli, tam už to potom fungovalo někde jako barter. Ty chceš řešit zdravotnictví? OK, já ti budu hlasovat pro zdravotnictví, ty mi budeš hlasovat pro vodu. Ty chceš být na kandidátce a já jsem šéf té kandidátky, já dodávám. To znamená, budeš i v příštím, ale budeš na třetím volitelném místě, nebudeš na 28. pozici. A nebo jsi ředitel divadla, chceš peníze na divadlo, já si myslím, že ty děláš dobře to divadlo a já ti zajistím, že dostaneš další větší profit, že dostaneš další dotaci pro divadlo. A nebo přišla jiná varianta. Tvoje manželka dělá ve školce ředitelku. Chceš, aby dělala dál ředitelku? Ano. Tak nemilu. Tak se na nic neptej a zhlasuj. Jo? A samozřejmě přicházely praktiky, které byly cukr a bič, prostě která fungovala. To znamená, není to tak, že byli skorumpovaní všichni. Hezky to řekl pan Čunek, dnešní senátor, ano. Který říkal, on to říkal dokonce už potom v televizi, chudák se neuvědomil, že když to řekl v té televizi, že se vlastně přiznal k tomu, že nešel nahlásit trestnou činnost, protože říkal, pokusili se mě několikrát uplatit a různé skupiny, abych prodal akcie vodárny, já jsem je hnal, já jsem jim to neprodal. V podstatě, jestli byl v té době starosta, tak měl okamžitě jít nahlásit na policii trestnou činnost, ale to neudělal. To znamená, to, že to přiznal v té televizi, je sice hezké, ale z druhé strany pak prohlásil ještě to, že je přesvědčen, že se to dělo ve všech vodárnách v České republice. Čili já tomu rozumím tak, podle toho, co vyprávíš, že vlastně nejsou ani tak špatní všichni ti lidé, co jsou politiky, ano. Ale ten systém je vlastně kazí. Ten systém zaručí to,
že se ti lidi nechají v podstatě skorumpovat nebo ovlivnit tak, že to nakonec skončí tak, že ta voda je v rukou úplně jiných lidí než v naší republice a tunelujou ven ty peníze a tak dále. A v podstatě se to může týkat všech oborů v naší republice. To se týká všech oborů. Týká se to všech? To se týká, dívej se, já si myslím, že se to týká v podstatě, oni tomu říkají v podstatě dobývání renty, já tomu říkám koncernový kolonialismus. To je, to je hezké sousloví, koncernový kolonialismus. Protože to je postavené na tom, že necháš iluzi toho, že je to demokracie, že tomu vládne stát, že tomu vládne ty lidi, kteří si lidé zvolí, že média to kontrolují, tím pádem funguje to, že funguje to jedna z těch záklopek té demokracie, to jsou média, o tom přece píšou. Jsou tady soudy, když se vám něco nelíbí, podejte žalobu. Samozřejmě obraťte se na soudy. Když něco odhlasuje zastupitelstvo, tak v České republice v podstatě jako kolektivní orgán je nepostižitelný. Když se dostanete v policii k těm vyšším směrám, tak oni vám řeknou, že to bylo politické rozhodnutí. Politické rozhodnutí, prosím vás, v ekonomice při rozhodování o hospodaření obcí, státu a podobně není nikde právně definované. To znamená, když policajt vám řekne, že to bylo politické rozhodnutí, tak máte před sebou člověka, který má za úkol buď to sám dělá z vlastní aktivity, to znamená, je nějak napojen na někoho, kdo mu řekl, takhle se k tomu chovej, anebo mu to někdo prostě přikázal a on ví, že s tím nic nenadělá, tak prostě řekne, že to odkládá, protože to bylo politické rozhodnutí. Mm-hmm. Ne, vždycky zatím stojí konkrétní lidé a nehledejte v politických stranách, není chyba v politických stranách jako takových, jako jestli bychom si řekli, že ODS nebo ČSSD. Ne, je to vždycky o lidech, o konkrétních lidech. Najdete v každé politické straně rozumné lidi, kteří pomáhali ty vodárny bránit, dokonce proti vlastním straníkům. Hebnarová v Kroměříži, paní Kera, křehká dáma, velmi silná za ODS. Když ODS vypadla z toho, nezahodila legitku, nepřeběhla k někomu jinému, zůstala pořád ODS. To samé paní Míková v ČSSD v Náchodě, opět, já říkám paní Hegerová, pro mě druhá paní Hegerová, i když nevím, jak zpívá. Jo, ale jako pro mě opravdu člověk, kterého si hodně vážím, proti lidem z ČSSD. Překvapím, pan Hamáček. Ano, v roce červená mikinka. V roce 2002 bojoval za vodovody kanalizace Mladá Boleslav, tiskl za vlastní letáky, informoval lidi, aby nebyl blí, dokonce musel jít i proti některým lidem z ČSSD, dokonce musel komunikovat s některým rozumným lidem z ODS. Já jsem pomáhal Mladé Boleslavi kdysi taky, dával jsem tam podklady, hlavně vodařům tehdy, jo? Ne tolik politikům. Takže mám pan bývalý hejtman, pardon, primátor Kajzar, velmi slušný chlap, neskutečné praktiky, které se tam děli. A zjistíte, že v té politice, a takhle, to je takový vzorek, ta voda funguje fakt velmi dobře jako lakmusový papírek, protože to, co se dělo ve vodárenství, se dělo v plynárenství, v elektrárenství, v odpadovém hospodářství, ten systém je postavený opravdu na privatizaci zisku a zestátnění nákladů, ovládnutí peněžních toků s tím, že majetkově to nechám na městech a obcích. Protože tím pádem majitel se musí do toho investovat, musí to rozvíjet, ale stáhnu si k sobě kontrolu peněžních toků a stáhnu si i tu inteligenci, tu vodárenskou, energetickou. Tím pádem vlastně celá ta municipalita je, omlouvám se ten výraz, myšlenkově informačně impotentní. Protože ona se v tom nevyzná. Co 4 roky se mění. Minimálně 20% se změní, po nějaké době se změní dokonce víc. To znamená, ti lidi jsou pořád jak kdyby slepí, nejsou schopni kontroly, nejsou schopni. A když chcou informaci, tak musí požádat ten koncern, aby tu informaci dostal. A oni dostanou jakou informaci? No přesně takovou, jak ten koncern chce. A takhle to funguje na úrovni měst, obcí, krajů, ministerstev a můžu rovnou říct, teď jsem to viděl v tom Senátu, kde jsme byli s tou petici, kde jsem řekl, prosím vás, budu vám říkat, je to vyřešeno nebo se to řeší. A paní zpravodajka petice, když vystupovala v Senátu, s tím, že petice je nedůvodná, tak to zdůvodnila s tím, že řekla věta, kterou my jsme napsali v materiálech a ona první větu, kterou řekla,
vše je vyřešeno nebo se již řeší, proto je petice nedůvodná. A teď začala a říká, k bodu 3 stanovisko Sovaku je takové. A já říkám, paní Vítko, a my jsme spolu seděli a já jsem vám říkal, že vám lidé ze Sovaku, což jsou koncerny ovládané sdružení vodárenské sdružení, oni samozřejmě rozumí té problematice, ale jsou ovládané koncerny, to znamená, ti lidi musí říkat to, co ty koncerny, co vyhovuje tím. Oni nejsou zaměření na spotřebitele. A toto se prosím tě děje v každém tom odvětví. Ta voda je, i mimo vodu. Samozřejmě, voda je příklad toho, co se děje v celé republice ve všech jednotlivých odvětvích. Po celou tu dobu těch 30 let, nebo více než 30 let, co tady přišel ten demokratický zastupitelský systém proti komunismu tehdejšímu. Protože Radko, ty když vyprávíš, jako to, co vyprávíš, tak já se nemůžu zbavit pocitu, že ano, samozřejmě, ale toto víme, že všude jsou nějaké problémy, že všude to může fungovat takhle podobně, jak říkáš. To znamená, že vlastně my tady si z věcí, z peněz našich rodičů, prarodičů, kteří něco vybudovali, složili se na to i finančně, tak teď přišly ty zahraniční firmy a oni nás normálně legálně tunelují, nebo legálně, oni nás zkrátka jenom tunelujou a my se o to staráme. A berou si peníze, zisky ze všech možných oborů. Ale tak, jak to říkáš, v podstatě, jo, tak mě z toho vyplývá, že to není ani tak jakoby jenom o těch lidech, jakože kdo je skorumpovatelný, kdo je hloupý, kdo je ovlivnitelný, kdo prostě si chce zachránit svůj biznis nebo to svoje ředitelské křeslo třeba na místě ředitele školky nebo divadla a podobně, jak si uvedl ty příklady, ale že v podstatě ten systém je ten základní problém. Jasně. Toho, co tady jako funguje špatně. Systém. My jsme se o tom chviličku bavili předtím, než jsme začali spolu natáčet, že jsem narazil na knížku od pana Kohouta. Pavel Kohout, ekonom. My máme na spoustu věcí podobný názor a stejně jako mám podobný názor na některé věci jako paní Švihlíková, s kterou se jako taky... Ilona, ekonomka. Ona napsala vynikající knížku, jak jsme se stali kolonií, to doporučuji každému si fakt přečíst. Pochopíte, že ten systém opravdu od začátku to bylo nastaveno nebo spuštěno tak, aby nefungovaly záklopky a brzdy. Jo? To znamená, ta naivita, kterou postavíme na tom, že se zrušíme zbrojní průmysl, tím, že zastavíme naše zbrojovky a místo našich zbrojovek tam nastoupí německé zbrojovky, tak samozřejmě žádný ekonomický přínos pro nás to nemělo. Ale říkáš naivita tam... nebo úmysl? Naivita, prosím vás, jako jasně, že úmysl. Já třeba tohle to prohlásil Václav Havel. Jo? Jako já v dané chvíli, když to hodnotím i po těch x letech, si myslím, že v jeho případě to byla naivita, ale samozřejmě ti, co mu to našeptávali, a aby věděli, se co šeptají. Věděli, co šeptají, a on to nedomýšlel jako jo, v tu chvíli. To jsem on prostě samozřejmě nemohl jisté vidět všechno. Vidět všechno, jo. A druhá věc, on nebyl ten výkonňák, jako to výkonnou moc nemá prezident, výkonnou moc tady má parlament, to znamená, i kdyby on vymyslel blbost. Já to řeknu na příkladu, když jsem seděl s panem Sobotkou a bavil jsem se v roce 2002 o problematice vodárenství, když jsem mu říkal, co se děje. Já jsem poslal nejdřív rozbory. Bývalým premiérem, myslíš? Ano. A tehdy byl ministr financí a bavili jsme se o té problematice, tak jsem mu říkal, on mi říkal, že si bych nenastoupil do meziresortní komise, která by to řešila, že by se udělala k tomu analýza. Já jsem říkal ano, ale s jednou podmínkou. Nebudu mít žádnou výkonnou moc a nebudu za to brát žádné peníze. A můžu jediné, co můžu navrhovat. A můžu navrhovat, to znamená, a tehdy jsem byl vtipný, takže jsem myslel, že to... A on na to i zareagoval celkem jako rozumně. Říkám, já můžu navrhnout, zastřelte Václava Klause a vyřešíte problém českého vodárenství, ale odsouhlasení tohohle toho systému, že tímhle to vyřešíte, musí prostě provést meziresortní komise, to musí navrhnout a pak musí proběhnout celý legislativní systém připomínkování a tak dále. A když se pak rozhodnete zastřelit Václava Klause, tak je to vaše rozhodnutí. Jo? A on se začal smát tak, jak se směješ teďka ty a prostě říkal, ano, jako chápu, protože samozřejmě v té době, abych měl informace, tak jsem byl, měl jsem aktivní legitimaci k tomu jít na valnou hromadu, tak jsem pořizoval akci z každé vodárny tehdy, abych mohl přijít a legitimně na tu valnou hromadu jít, ptát se, případně podávat žaloby nebo předkládat akcionářům, ano, my máme na tomhle tom taky stejný zájem, jako vy, aby to fungovalo a tak dále. A tohle ta logika, jako typu něco navrhnout, to si myslím, že fungovalo i u toho, že si myslím, že ti našeptávači věděli, co našeptávají,
A on to jenom řekl a v tu chvíli se prostě uzavřely české zbrojovky. To znamená, ta logika, že systém je špatně nastaven, o kterém mluvíš, je jednoznačně. Prosím vás, v České republice není demokracie. Já to řeknu to na vodě, ale není to. V demokracii musí fungovat politici, politické strany, politická soutěž v podstatě. Ta nefunguje jednoznačně, je postavená už jenom na tom principu, který je i ústavně špatně nastaven. A už se to i provalilo párkrát, že se hovoří o tom, že politici jsou samozřejmě nejvíc poplatní sami sobě a pak jsou zavázáni, i ten slib je postavený divně, pak jsou postaveni, že musí živit tu mrtvolu, nebo ne mrtvoli, tu bestii, tu politickou bestii, tu svoji stranu. Ano. A oni vlastně fyzicky, priorita každý chtěl politika, který se čím jde výš, tím víc se stává to, že je závislý a nakrmení té politické bestie. A dole ti lidé na úrovni měst a obcí, prosím vás, nebo obcí, hlavně obcí, to jsou lidi, kteří tam žijou, mají tam rodiny, vyrůstají tam, hráli s těma lidma, prostě, já nevím, na schovku, chodili do kroužku. A on, ten chlap jde, ten starosta jde na hospody pořád, v okamžiku, kdyby se zjistilo, že krade, tak dostane kriklem po hlavě, nebo do něho potlamě a prostě ten starosta tam se už nevyleze z baráku. Pokud to přežije, ten návrat z té hospody, tak už z toho baráku a musí se odstěhovat. Na obcích ti lidi jsou normální, žijou ten normální stav toho života se slezou z toho traktoru a pak jdou řešit problémy ty obce. 95% obcí si myslím, že funguje tímhletím stylem. Samozřejmě jsou tam vazby typu zemědělec, nezemědělec, ale ti lidi si museli pomáhat už těm... Vycházet to navzájem spolu. Ano. Ale čím jdete v té politice výš, tím víc se tam objevuje psychopatů, lidi, a to i hnízdil a lidé typu vynikající knížka Psychopat jde do práce, vynikající věc, kterou udělali rozbor, jaký je procento v klasickém vzorku populace v korporátní a případně právní praxi. Roste počet lidí, kteří jsou postaveni na tom, že je zajímá jenom osobní prospěch a moc. Jo? A ta moc samozřejmě roste s tou vyšší té politiky, takže ať chceme nebo nechceme, prostě s tím se musíme smířit, že tak to je. A pokud je ten systém nastaven špatně, tak tito psychopati se potom dostávají k moci. A pozor, psychopat je člověk, který je designově dokonalý, umí minimálně 2-3 jazyky, je schopen v podstatě s úsměvem lhát to a vy mu to věříte. Ano, Radku mluví o demokracii, o lidských právech a o všem možném, pěkném, takovém a přitom jako dělá reálně pravý opak. Prosím tě, aby člověka, když se nad tím zamyslíte, já jsem to teď někde napsal, když ten politik chce být zvolen, tak musí říkat to, co chce slyšet ti, kteří ho volí. A tím vlastně můžeme skončit jako na toto téma, ale neskončím. Ale uvědomím si, že tohle to musí začít už v té partaji. Ano. To znamená, on, když se, já to řeknu například... Musí uspávat hady ve vlastní partaji. Ano, on musí být schopen přesvědčit. A já to řeknu například pana Fialy, já jsem přesvědčený, možná se pletu, to je můj názor teďka. Jo? Ano. Fiala někde v roce 2013-12, kdy ODS měla 7%, všichni po paní Domině byli jasno, že ODS je úplně v čudu, že už se vyčerpala za Klauze, kdy přišly LTOčka a tak dále, pak za Topolánka, kdy přišly podpisy některých věcí, které byly jasné, a teď přišel někdo, kdo se tvářil, jestli si pamatujete na billboardy, kdy byly vyhrnuté rukávy, jdeme dát do pořádku republiku a tak dále. A pak se najednou zjistí, že tomu vlastně všechny, včetně rozvědky šéfuje bývalá Kantinská, jestli se nepletu, nevím teďka přesně, paní Nagyová. Tak prostě v dané chvíli, když tohleto vemeš, tak v tu chvíli ta ODSka byla úplně v čudu, v podstatě se blížila k té hranici 5%. Ano, aby se nedostala do poslanecké sněmovny. Tak, a tím by skončila poslanecké sněmovny, to, co se stalo sociálním demokratům. A teď najednou prostě se objevil někdo, kdo je měl zachránit, a aby je zachránil, tak musel začít říkat, když se nad tím zamyslíš, jak je zachráníš, musíš začít říkat něco, co tu moji partaj přesvědčí, že já ji zachráním. A on začal říkat pravý opak toho, co říkali všichni ostatní. Jako Evropská unie, co to je,
jaké jsou evropské hodnoty. My musíme zachránit zájem, my musíme chránit to. Žádné uprchlíky tady nemůžeme brát, 13 tisíc uprchlíků je moc, kolik tady přišlo Ukrajinců, 400 tisíc. To se země nemůže dovolit, my na to teďka nemáme. A tak dále, a tak dále. A dostal důvěru v té vlastní straně. Dostal se na tu pozici té moci, kdy mohl rozhodovat v té straně a pořád mluvil to samé. A postupně, když si vezmete průřez, a v tom je výhoda médií a záznamu typu YouTube, že když si projdete tohleto, tak uvidíte, jak se mění. A dneska tento člověk předsedá Evropské unii a říká, musíme počkat na řešení Evropské unie. Tehdy říkal toto. A tehdy, ale pozor. Říká to, pravý opak toho, co říkal před několika lety. Přesně tak. A, ale říká to až v situaci, kdy už je u té moci. Kdy už tam je. Kdy je nahoře. Kdy už nás nepotřebuje, dá se říct. Ano, kdy nás nepotřebuje. A já už to vidím, protože už dostávám zase informace od těch lidí na ODS jako dole, co mi říkají, my zase polezeme kanálama. Jako jo. Já říkám, tak si udělejte pořádek ve straně. Jako jestli vidíte, že vám lhal, tak je vám jasné, že lže i teď. Jako jo. A pozor, on není hloupý. Všichni říkají, že je naivní, že je hloupý. Já říkám, není. On je fakt je velmi chytrý a velmi dobře ví, že pod tou skořápkou a pod tou iluzí toho naivky se strašně dobře dělá to, co dělá. Jako jo. A samozřejmě on ten slepenec, který vznikl, tak k tomu si přivzal koho? Dvě, tři strany, které když nebudou poslouchat, tak tam nebudou. To je TOP 09, bez diskuzí. Ano. KDU, ČSL, ano. Bez diskuzí. KDU, prosím vás, byla v každé, v podstatě kromě jedné vlády, byla v každé vládě za posledních 30 let. A pan Jurečka přijde po 30 letech s tím, že bude trestat komunisti, kteří mezi tím vyhynuli, ano. Za to, že byli komunisti. No, ano. A bude ty nejstarší, kteří to přežili, to je prostě za prvé minimum procenta, a že jim bude sahat na důchody. Já bych se rád podíval v tom případě, pokud bychom chtěli, proč tohle to neudělal pan Lux, proč tohle neudělal pan Kalousek, proč tohle to neudělal KDU, proč na tom netrvala na začátku, pak by to mělo logiku. Jo. Ale Radko, já hlavně v tom vidím, že to je odpoutávání pozornosti samozřejmě jiným směrem, abychom se věnovali, řeknu to na dalších příkladech, my se tady hádáme o covidu, o Ukrajině, já nevím o jakých věcech, o pohlavích, ano, LGBT, ale i o inflaci, i o energiích a tak dále. A my se pořád hádáme mezi sebou, vůbec jako nevidíme to. A systém neřešíme. Že jim se dobře vládne, když my se hádáme, no. Že? Místo toho, abychom zaměřili pozornost na ně, tak ji zaměřujeme na sebe a říkáme si, a ty nemáš pravdu a já mám pravdu, já tebe nebudu poslouchat a podobně. No řekni mi, jak z toho ven? Jak z toho ven i z toho systému? No, já ještě dopovím dvě věci, které jsem neřekl na začátku. Dobře. Já jsem řekl, že nám nefunguje ta politika a tady je dobré, aby si lidi uvědomili, že to je napříč politickým spektrem a v každé ano. té politické straně najdete rozumné lidi. Já to vidím ano. i v tom vodárenství, protože jsem bránil některé vodárny s lidmi z ODS. Ale zároveň je to začarovaný kruh, je? Protože se to pořád opakuje, ta ano. historie v těch politických stranách. Ano, ano, ale právě proto musíme změnit náš přístup. Kdo volí ty politiky? A volíme podle toho, že, a k tomu se potom dostaneme v tom řešení, volíme podle toho, jak to připraví PR-ová agentura. Nevolíme podle informací. No přesně, ano. Ano, my volíme podle toho, jaké šikovné slogany vymyslí v PR-ové agentuře a zasadí je do rámce nějakých osobností, ano. které s tím vlastně nemají nic společného, že? A to vidím jako špatně, ale ty říkáš, jako jak volíme. Ale když já se podívám jako na Ameriku o poslední prezidentské volby, tak jako kde tam dodnes nemají vyřešené ty volební podvody, že? Tak si říkám, no jestli my vůbec volíme, víš? Jestli tam někdo neháže nějaké algoritmy, aby se někdo do té hranice těch 5% dostal a druhý zase ne. Ale jasně, když se podívej na volby teďka na prezidenta. Jako, já mám nějakou zkušenost teďka s volbama do Senátu, protože začali jsme hledat cestu, jak z toho ven, k tomu se dostaneme u toho řešení. Ano. A úplně stejnou cestu jsme začali používat teďka okamžitě, když přišly volby do prezidentu. To znamená, těm lidem jsme řekli, voda funguje jako lakmusový papírek. Tady je problém a máme v něm napsané i řešení. Tu máte informace, podívejte se na ně a řekněte nám na ně svůj názor. Chápu, že nejste odborník, ale na vodu musíte mít názor, protože za tři dny bez vody vás už nic jiného ani politika nebude zajímat. To znamená, řekněte. Víme, že někteří neodpoví, někteří odpoví rozumně. Když ten politik
předem udělá nějaký veřejný závazek, řekne, můj názor na vodu je takový, vodu, trubky, provozování, peněžní toky by měly mít v rukou. Prostě jsou to strategické suroviny, strategické odvětví, stát nebo prostě krajské samosprávné celky. Pak je to jasné, že ten člověk by těžko bude za půl roku potom, co bude zvolen, bude říkat něco jiného. Když ano, tak se za sebe udělá totálního trotla. Jo? Tím líp, protože i tohle je pomoc. Když už víš, že tě podved jednou, tak už víš, že mu nemáš věřit vůbec a na rovinu u některých těch politiků to jde řešit potom průběžně u toho prezidenta, ne, ale u tady toho, jo. A my jsme tyhle ty lidi oslovili, všechny jsme dali stejné materiály jako těm senátorům a všechny jsme řekli, podívejte se na to, i ty, kteří tam ještě neprošli tím ministerstvem vnitra, jo, protože jsme je oslovali předem, už 2 měsíce dopředu. A když jsem se díval na strukturu toho, jak je to postavené, tak jsem říkal, tak je to jasné, máme tady stát, máme 100%, 30% má Babiš. To ještě nebylo jasné, jestli bude nebo nebude, ale 30% má Babiš. Tak nám zůstává 70. 30% je pětikolka. To znamená, a prosím vás, to máte jedno, jestli si vezmete Fischera, Hilšera, Nerudovou nebo Pavla. Beru, že tohle to je to. Ještě nevím, jak tam je pan Středula. Toho bych přidal k tomu, protože pan Středula nepřišel s podporou občanů, ale s podporou poslanců, takže beru, že patří do této skupiny. To je zajímavé, že jako odborář nepřišel s podporou občanů, že? No pro mě, ale nechci odbočovat. Pro mě to je jako velmi slabý mandát, bych řekl, jo, takhle. A taky se nedivím, že se neobjevuje v těch průzkumech mezi těma lidma, kteří by měli mít šanci na to. No a pak zbývá ten zbytek a tam jsou mimo systém Jedivíš a Janeček, kteří jsou dostatečně silní na to, že jsou schopni si třeba zaplatit to, co si jsou schopni zaplatit i ostatní těmi dary těch moci pánů, kteří to prostě potom je chcou mít na vodítku. Ano. A ti se tam nedostali. Pak jsou tam další, kteří jsou drobní, kteří jsou prostě různě to zkouší a podobně. U těch já neumím osoudit, co je motivuje, ale myslím si, že šanci nemají. To je zajímavé, že se tam nedostali ti, co jsou finančně nezávislí. Ano, ano, to není nezajímavé. To není zajímavé, to je realita, která je jasná, protože oni stojí mimo systém a jsou dostatečně silní na to, aby byli schopni ten systém měnit. A vracíme se k nápravě systému. To znamená, pro mě je to, že jim vyškrtli ty procenta, které jim vyškrtli, protože to je statisticky nesmysl. Statistika je, jak se říká, věda, přesný součet nepřesných čísel, ale prosím vás, jestli mám databázi, jestli vím, že já nevím, průměr z počtu je prostě nějaký u jednoho, u druhého, u třetího, u čtvrtého, tak nemůže být u jednoho 30% a u druhého 2%. Je to nesmysl. Ty agentury to sbíraly stejné. Jedině, že by měli jinou databázi, a v tom případě by museli mít přístup do jiných databází občanů a tak dále. Ty, kterým jako vyrušili nějakých 200 hlasů a těm vyhrušit 30 000 hlasů. To je prostě vidět, že systém je nastaven špatně. Jednak je tu neváha. Máte, já nevím, kolik je 20 senátorů na kandidaturu. Musíte sehnat podporu 20 senátorů? Ano, nevím, jestli ne 10. Nebo 10 senátorů, 20 poslanců. Ano, 10 senátorů, 20 poslanců. Ano, 50 tisíc občanů. A všimněte si, že ty senátoři můžou dát ten hlas x kandidátům. Jeden senátor může říct, já chci, abys byl, mohl být ty. To je taky divné. To znamená, to je vlastně korupční prostředí i pro tenhle ten systém, ale hlavně to znevažuje ty občany, pro které by ten prezident měl pracovat, protože si mám 50 tisíc hlasů a seženu 80 a někdo mi vyškrtne 30 800, 30 200, abych se tam nestala situace kolem pana Diviše. Tak je to prostě jasná ukázka toho. Já jsem přesvědčený, že oni uspějou v tom odvolání, že pokud budou chtít, vysoudí od státu další peníze za porušení té pravidla, ale protože ty volby proběhnou, tak by se to dotklo práv třetích osob a to už nepůjde zvrátit, tak už bude prezidentem někdo jiný. Jo. Já by těma chlapama tak do toho jdu, protože bych ukázal, jaký tady máme nevěstinec. Jaký tady máme nevěstinec, jak ten systém je, není prohnilý od spodu, ale jak je prohnilý z hora. A z hora začíná to tou politikou, pak tam máme média, justici, policie a už jsme se bavili o politici,
že fungují jako v podstatě koncernoví lobbysti nebo loutky koncernů a nebo nějakých oligarchů. Ano. Justice je šílená. Můžu osobní zkušenost, musíte dojít v tak zásadní věci, jako je zásobování obyvatel v jednom regionu, kde je 200-300 tisíc lidí, musíte dojít po 15 letech k ústavnímu soudu, tam vám ústavní soudci už dají za pravdu, a pak to prapadne tím sítěm zase k tomu, i tomu, tomu jednomu soudci, který na začátku jasně pracuje prostě, aby to nebylo vyřešeno. Jestli mi někdo řekne, že to není zájem, že on je hloupý, říkám, hloupý člověk neopakuje chybu. Pokud opakuje chyby, je to záměr. A to máme tady takovou soudkyni Klimešovou, která prostě jsem schopen doložit a už to zpracováváme v nadačním fondu Pravda o vodě. Bude přímo paní Klimešová zdokumentováno 20 let její fungování v rámci vodárenských kauz. A samozřejmě jsme schopni to ukázat na dalších kauzách. A v okamžiku, kdy vám přijdou rozsudky po 15 letech, tak zrušme ministerstvo spravedlnosti. Spravedlnost tady neexistuje, nemá fungovat ministr spravedlnosti, protože ten člověk, my jsme každého ministra upozornili na to, co se v té justici děje a nikdo nic neudělal. To znamená, živíme tam někoho, kdo je zbytečný. Justice je funkční po 15 letech dobře, aspoň tak, ale i tak je to děsivé. A k tomu navazuje ta policie. A ta nefunguje vůbec. Když se podívám na kauzy lehkých topných olejů, tak zjistíte, že v těch kauzách lehkých topných olejů jeli hlavně státní zástupci a policajti, kteří to celé kryli. A jestliže to, prosím vás, takhle, to krásně to popsal Bublan 2006, no, kdy měl rozhovor s nějakou reportérkou a říkal, vy jste v té zprávě napsal, že mafie prorůstá do státní zprávy. A on jí říkal, paní, ne, v té zprávě jsem napsal, že mafie prorostla do státní zprávy. A to byl rok 2006, tak se podívejme, kde asi to mohlo dojít do roku 2022. No Radko, řekni ten systém, jaký by měl být, jak by to mělo fungovat, jaké máš řešení? Řešení je prosté. Prosté. Musí se, zaprvé, souhlasím s panem Kohoutem, musí být změněna ústava, musí skončit to, že priorit, že ten závazek... Změna ústava v jakém smyslu? To teď řeknu obecně. Mm-hmm. Je to postavené na tom, že dneska je ústava tak, že ten slib, který dává ten člověk, dává ten slib vlastně politické straně. A on pak stojí v situaci, kdy řeší vůd svůj záměr nebo záměr té strany, ale vůbec nezodpovídá člověku. On tam navrhuje i zredukovat počet politiku, 80, určitě říkal dvoukomorový systém, já jsem překvapený, ale nakonec jsem musel uznat, že ten jeho návrh je zajímavý a správný, protože existuje pořád nějaká záklopka. Musí být vyvážený, nemůže být to, že Senát jde přehlasovat, pak je to v podstatě jenom takový polobičík, který může sem tam někoho plácnout po zadečku, ale v okamžiku, kdy ti poslanci mají hroší kůži a svoje deníčky, tak je jasné, že to, že dostane trošku po zadečku, řeknu pana Faltinka, asi moc nevzruší. Jako, jo? Já myslím, že ho vzrušují jiné věci, typu prodej obrazu za vynikající ceny a podobně. Ale to není, prosím vás, jenom o něm. Každá strana má svého Faltinka, to je jasné. Takhle to tady bohužel funguje. Ale v okamžiku, kdyby tohle to fungovalo, že ten závazek je odvolatelnost lidí během toho, zrušit jejich, zavést jejich odpovědnost za rozhodování. A tenhle systém tady částečně prosazuje, jestli je to švýcarská demokracie, nebo i to, co navrhoval pan Kohout v tom svém materiálu na úpravu, to dělal dokonce s Hanou Marvanovou, správničkou, takže to je třeba člověk, který sedí v Senátu, takže toto se dá otevřít. Jako jo. Úprava tohohle toho systému tak, aby ti politici byli zodpovědní, byli odvolatelní a byli trestně postižitelní. Když to tak říká, že leto směřuje... K revoluci. Tak možná i k revoluci, jo. A já jsem teď měl na mysli spíš k zániku politických stran, protože oni de facto jsou zbytečné. To jsou ti paraziti, kteří kryjou všechno to, co se tady děje. Toto nesprávné, protože když by měl někdo přímo odpovídat občanům, no tak pak by to měli být lidé z toho života, přímo z těch jakoby bydlišť, z toho regionu, nebo z těch regionů, aby to byli představitelé, které ti lidi znají a podobně. Na co potom politické strany, která vždycky natáhne na sebe nějaké parazity a celý ten systém jako právě funguje na základě jakoby těch politických stran. Není to tak? Já jako v dané chvíli souhlasím s tebou, že jedna z variant je, tu otázku jsem nedávno někdo mi položil, pane Novotný, k čemu vlastně ty politiky máme? Ano.
A není lepší mít jednotlivé občany? Já říkám, v tomto systému tak je, říkám, na nic. Protože ano. ti rozumní nejsou schopni tam dlouhodobě vydržet. Já vždycky říkám, ta moc ty lidi zblbne. Funguje to jak v Pánu prstenu. Prostě jak v okamžiku, kdy on dostane ten talár, nebo jako to postavení, tak on prostě do dvou volebních období se z něho stane gráza. Ano. Buď nebo rezignuje, nebo odejde, nebo prostě, nebo to, nebo prostě... Systém ho sežvíkne, nebo je slabý, nebo já nevím co. A stane se z něho jenom vata. Jo? Ano, ano. Tohle fakt jsem zažil xkrát a s x lidma jsme se bavili, jak bychom pomohli některým lidem se dostat, nebo prostě oni se dobře vyjadřovali k vodě, pomohli s vodou v nějaké podobě a v okamžiku, kdy kandidoval proti někomu, tak jsme mu prostě řekli, tohle to je člověk, který se k tomu staví rozumně, pojďte ho podpořit. Ano, tak volit lidi, jako třeba řeknu příklad, Janus Virtek Hamplovou, konkrétní člověk z konkrétního regionu, známe její historii, víme, jaká je dlouhodobá konzistence názoru, života a podobně, takže můžu s důvěrou dávat ten hlas, nebo nedávat naopak, protože vím, že třeba se mi něco na tom člověku nelíbí. Nepotřebuju k tomu tu politickou stranu. Krom toho, že politické strany dneska v těch svých ideových názorech jsou tak promíchané, že už ani nevíš, kdo je pravý, jak doleví. U nás neexistuje pravice, levice. Jako no, neexistuje. No. Tohle to je... Ale tam jsem nechtěl zabíhat, ne, jo? Jasné, to je úplně jedno. Jo, to je opravdu jedno, jestli volíte ČSSD, ODS nebo KDU, nebo kohokoliv, pokud nevolíte konkrétní lidi, o kterých víte, že jsou solidní. Jo? A tady já řeknu, že si myslím, že jde pomoct, já to neřeším ani ohledně politických stran, já ti odpovím divně, já to řeším ohledně konkrétních lidí a to je v podstatě to, co jsi řekl teďka trochu ty. Ano. My jsme toto udělali po volbách do toho Senátu. My jsme šli do Senátu s tím, že nemáme... Teď myslíš, jako v roce 2021 jsme šli s peticí, kterou tehdy podepsalo 31 000 lidí, která požaduje tři základní věci v rámci toho vodárenství. Prošetřit, jak se dostali ty koncerny k našim vody a vyvést z toho odpovědnost. Tam, kde to je to protiprávní, to zastavit, vrátit, prostě ukradené bude vráceno. Tečka. Když si bylo nějaké neoprávněné obohacení, vrácení i neoprávněného obohacení. Mám rozsudky, které prokazují, že se to tady děje. Jo? Jako my jsme udělali, jako prosekali jsme ten cestu, to znamená, a ten systém šel jak domino. To je vidět, že to šlo všude stejným stylem. Takže jestli jsme vyhráli jednu kauzu, tak v okamžiku, kdyby se na to zaměřilo Ministerstvo zemědělství a spravedlnosti, tak rozseká ty koncerny, nebo jako jak se dostaly ty koncerny. Ano, bude tady sedět hold, asi se bude muset pořídit nová věznice, ve které budou sedět jenom tito papaláši, ale dobře. Jo? Pozor, ve Francii zavírali politiky s lidmi z koncernu, v Německu zavírali lidi z koncernu, takže ne, to není utopie, jo? Že bych říkal něco, co není reálné, jako jo? To je jedna věc. Druhá věc je, v okamžiku, kdy máme, ty jsi to řekl, volit, my jsme udělali to, že jsme jim to tam dali a věděli jsme, že to ovládá ODSka a ODSka plus pětikolka, nebo čtyřkolka v tu chvíli jako přilepená a věděli jsme, že ODS je hlavní pachatel. Oni to dělali dohromady v rámci velkých koalic ODS, ČSSD, protože jednou vládla ODS, jednou vládla KDU, jednou vládla ODS KDU, po druhé vládla ČSSD KDU. Ale na těch regionálních úrovních byly velké koalice a když jim někdo chyběl, tak si hráblí na někoho jiného, buď z jiné strany, nebo hlavně z KDU. Jo. To znamená, tenhle systém tady fungoval pořád. Já jsem to vysvětloval Veselovskému v roce 2016, když jsem je ptal, ale v těch vládách byly. Já říkám, a to je jedno na těch regionálních úrovních, prostě tam to šlo ruka rukou je, bylo úplně jedno, pravice, levice neexistuje v České republice. Jo. A takhle to bylo. A byla opoziční smlouva. Já jsem přesvědčený, že už je dneska nová opoziční smlouva v rámci ODS a ANO. Jo, že přes hesla jdeme proti Babišovi, stmelili ty lidi, kteří by tam vypadli, takže ti budou poslouchat, co řekne ODS, to řekne ODS a udělají cokoliv, to je KDU TOP 09 STAN. Takže ti, jo, piráti, kteří šli do toho systému se systémem půste na znaně, znamená, to heslo se změnilo půste na zmezině. Ano, jo? To jsme proti vám. Koalice Ostrava je jasná, když se podíváte na složení, už v minulém režimu, a teď je to jasné, to samé vzniklo v dalších, já nevím, 30 městech, jestli se nepletu velkých. To znamená, pan Fiala může říkat, co chce, pan Babiš může říkat, co chce, ale prostě regionálně už si z toho udělali stejně velké koalice, jak se udělali předtím. Takže musíme, tohle jde rozbít jedině tím, že budeme volit konkrétní lidi. No. A to my jsme udělali a položili jsme všem těm senátorům i těm kandidátům stejnou otázku. A říkám, to jde použít, ta otázka vznikla 3 roky.
A ta jde použít, prosím vás, na každé odvětví, jenom jde modifikovat. Vemte si zdravotnictví, vemte si energetiku, vemte si to, co životy potřebujete nejvíc. Já říkám vodu, protože za 3 dny bez vody jste marný. Já říkám svobodu slova, protože kdybychom se o tom nemohli bavit, tak jsme úplně taky, samozřejmě. V čudu, v pytli. My si velmi rozumíme v tom, že my jsme se začali rozumět na tom meetingu, já jsem to řekl jasně, díky bohu za to, že to někdo tady říká, tak jak to říkáš ty. A to neříkám, protože já tě neznám jako pracovně s tvojí zkušeností, to se postupně dozvídám a otevírá se ta knížka se otevírá, jedny dveře se otevří a zjistím, že jsou tam další jako všechno. Děkuji bohu za to, že existují lidi, kteří přemýšlí v tom svém oboru tak, jak přemýšlíš. A přesně tohle je věc, která potom ty lidi, když někdo rozumí školství, zemědělství, zdravotnictví, já nevím, rodinám, vytvořte si vlastní otázku a zeptejte se těch kandidátů, kteří jsou, jaký je jejich názor. Aby ti lidi šli do té politiky a v nějakých těch strategických věcech sami. My tu otázku máme položenou v podstatě takto. Kdo má mít v rukou vodu, infrastrukturu, trubky, prodej vody, peněžní toky a zisky z vody? Kdo má mít? Koncerny nebo městské vodárny. Mm-hmm. To znamená, má to být veřejná služba, to znamená, těm, co to financují, to jsou vždycky jenom lidé, to má sloužit. Nebo to má být biznis a biznis znamená, cíl je generování zisku a ten zisk někam vyvést mimo republiku. A já chci jasnou odpověď, pane politiku. Zdržet se, na to zapomeň. Jo? Já bych zrušil u politiku, zdržel jsem se. Prostě neexistuje. Ty můžeš hrát fotbal s tím, že v polovině si jdeš sednout nebo si sedneš na trávník. Já jsem se teďka zdržel jako obránce. A pak zase 10 minut o tom hraju, mezi tím jsme dostali 4 góly. No tak to udělám jednou a prostě skončím to, jako fanda Sparty ho prostě ubiju nějakou tyčí. Jako jo? Já to přeháním teďka, ale já myslím, že by ho ubil ten trenér rovnou. Jako jo? Že by ho rovnou stáhli a rovnou by ho tam někde jako poslali blázince léčit se. Tak znamená, zdržet se neexistuje. A když ten člověk odpoví před volbama, nebo a v tu chvíli se dá říct, tenhle člověk neodpověděl, i neodpověď je odpověď. Neodpověděl vám před volbama, bude vám odpovídat po volbách? Nebude. Krásná zkušenost s panem Chaloupek z Plzně, točil večerníčky. Vidrýska, Medvídky. Pro mě, když jsem ho uviděl v Senátu, jsem říkal, konečně to bude člověk nepolíbený politikou, který má vztah k přírodě, voda bude blízká. Teď si vůbec nejsem jistý, jak se jmenuje příjmením, ale víme, koho myslíš. Sympaťák od pohledu z těch večerníčků. Ano. Prostě. Já, když jsem ho tam uviděl, jsem říkal, tady vidím politický obličej, politický odběr. Tohle bude chlap, kterého to bude zajímat. Za celou dobu, co jsme tam rok chodili s peticí, a co jsme poslali podklady, nikdy od něho nepřišel žádný dotaz, na nic nechtěl vědět, k ničemu se nevyjádřil. Na posledním jednání, kde mě pozvali, že mám přijet, že uzavírá se petice, kdy já jsem si všiml, že v programu pro to projednávání mají vyhrazeno 10 minut, tak a dole pod tím byla napsána, petent už nesmí na tomto jednání vystupovat, tak nevím, proč mě tam zvali, když si můžu poslechnout rozsudek, který bude vyhlášen během 10 minut. Ale dobrý. A tento pán, já jsem tam jel a tento pán říkal, škoda, že tu není zástupce petentu. Pan Drahoš, s kterým jsme se osobně potkávali k té problematice, takže mě věděl, že tam sedím jako host, říká, tady sedí pan Novotný, on by vám mohl odpovědět. A já říkám, pánové, já jsem tady jako host, já tady nejsem oficiálně v programu. To byste museli odhlasovat, že se stávám součástí toho jednání, že to já nemůžu takhle jako tady vystupovat a odpovídat na otázky. Já jsem věděl, proč to říkám, protože v okamžiku, kdy jsem oficiálně, tak musím být v zápise, že jo? Ano. Kdežto, když bych odpověděl, tak nemusím být v zápise. Ano. Oni odhlasovali, že můžu vystoupit. A já jsem v první fázi říkal, konečně se bude ptát, to je přesně ten typ, který by se měl ptát, on se bude ptát na tu vodu. A on mi říkal, pane Novotný, prosím vás, můžete mi vysvětlit, kdo organizuje posílání těch dotazů, co my si myslíme, nebo co já si myslím o té problematice, kterou jste mi poslali, ty materiály. Mě to tak uráží, mě to tak rozčiluje. Já na to neodpovídám, já to mážu, to někdo organizuje. Já jsem zadal, teď se zarazil, protože mu došlo, že zadal a nevím, komu zadal, co zadal, aby to zjišťoval. A já jsem na to reagoval prostě. Dívejte, my jsme vám poslali podklady. Zpracovali jsme 20 let zkušeností, dělalo to na tom 4 měsíce
asi 10, on to dělal 20 lidí, a on se to různě střídalo, v průměru 10 lidí. Aby jsme vám je poslali, tak to je 350 lidí, 80 v Senátu, 201 v poslanecké sněmovně, potom neziskový sektor, potom státní zastupitelství, ministerstva. Tak aby jsme vám je mohli poslat v té zpracované podobě, tak to stalo pro jednu skupinu řádově 150 tisíc a budou ty díly druhý, třetí, čtvrtý, mateřská školka, základní škola, vysoká škola a potom nějaká univerzita. A je to stupňované podle toho, co jste schopni pochopit, protože vám nemá smysl vysvětlovat derivace v okamžiku, kdy nepoznáte větší, menší číslo. A ti lidi se nás ptají, co vy si o tom myslíte. A já to nevím. A já nemám právo za vás mluvit. Takže pokud se mě někdo zeptá, tak řeknu, zeptejte svého poslance nebo svého senátora. A to je to nejlepší, protože ten senátor vám samozřejmě rád odpoví, že? A vy mi říkáte, že vás uráží, že se vás ti lidi ptají. Děkuju. Jo? Proč tam ten člověk je? Ale to je prostě, to je bacha. Tohle byla, já jsem i na rovině, když jsem tohle slyšel, tak já jsem pak jako říkal, tak tohle jsem rád, že jsem trval na tom, že budu součástí a že tohle bude v zápise. Prosím, to v tom zápise není. Následovala druhá perla, kdy pan Drahoš řekl, pane Novotný, vy jste tady řekl, že dostaneme něco dalšího. Ne, děkujeme za to, že jste poslali jednu věc. Už nemusíte nic dalšího posílat. Úkolem petičního výboru není se zabývat dalšími problematikami k té otázce. Je ukončení té petice. A tohle to je přesně ta cesta, která já jsem říkal, díky bohu za to, že jsme to tady dali. Protože teď, za prvé, bude to v zápise, za druhé, my jsme jim předali fakta, my můžeme zdokumentovat. Tento člověk dostal toto, za 6 let udělal toto, činy byly takové a teď to půjde těm lidem. A to je to, co my jsme chtěli udělat tím prvním krokem té petice. Pak následoval Senát a v Senátu jsme vystupovali a já jsem tam řekl větu, prosím vás, my jsme šli do Senátu a to už jsem věděl, že systém je prohnilý. A řekl jsem, v sněmovně jsme byli, informovali jsme na krajích, na městech, teď jsme tady, protože tady není předeníčkováno. Jak se rozhodnete, je vaše věc. Bez ohledu na to, jak se rozhodnete, už teď vám říkám, že půjdeme přes soudy dál, budeme sbírat podpisy dál a tu petici budeme řešit do té doby, dokud to nebude vyřešeno. A v tu dobu tam vlevo seděl jeden senátor, jméno jeho říkat nemůžu, nechci, protože jsme se na tom mluvili a mi pak zavolal, říkal, pane Novotný, tu větu, kterou jste řekl, ta byla smrtící. Oni si mysleli, že tím hlasováním to celé smažnou zlo a vy jste jim řekl, že vám je úplně jedno, jak budou hlasovat, protože to budete řešit dál a že to tam budou mít znovu a znovu. A budou. Jestli to bude ve sněmovně, jestli to bude v Senátu. Dozvěděl jsem se, že to požaduje málo lidí. Dneska bylo tam 30 tisíc lidí, dneska tam je 56 tisíc lidí. On mi řekl, sežněte 100 tisíc podpisů, doražte další rozsudky. Oni už se teď bojí a budou se bát dál. A tohle, co já teď tady popisuju na té vodě, je podle mě řešení celého toho principu všude jinde. Ptejme se těch politiků. My připravujeme stránku, na které bude. Pošlete toto svému poslanci senátorovi, ať vám odpoví. Před volbama, senátní volby jsou co 2 roky, čtvrtina. Poslanecká sněmovna co 4 roky. Dostaňme je pod tlak. A ti lidi, kteří vám začnou odpovídat, já jsem se ptal i paní Hamplové, já jsem se ptal i dalších lidí. A já vám řeknu, jak dopadly volby do Senátu. Po tom, co jsme toto udělali, tak z 27, kteří obhajovali mandát, 9 z těch, co hlasovali, proto tam nejsou. Já jsem počítal, že to bude 5, 4, 9. To znamená, pomáhají tyto informace, pomohly těm lidem říct, třeba jasně, já nevím, jestli 100% jsme zvolili někoho lepšího, jo? Ale vím, že toho, kdo se na to vykašlal, už tam nebude, už nezvolili. Ti lidi sami si vybrali a ten další už má dneska svůj profil. Po novém roce dostanu vás informace. Lidi se dozví, že dostali informace a jdeme do toho v tomto systému. To znamená, pojďme dostat ty lidi, Kryl to řekl krásně, politikům se nevěří, politik se kontroluje. A pojďme je dostat do situace. Řekni před volbama, co si o tom myslíš. Já chápu, že ten člověk není odborník na rozsudky, ale selský rozum, prostě kdo má mít tvoji vodu v rukou? Kde mají být peníze, které lidi investují do ČEZu, do postavby telemedicíny? Proč má, prosím vás, někde v Americe někdo vydělávat 30%? Nebo co 30%? Proč se má obchodovat přes nějakou burzu?
když my jsme to celé zaplatili, nejdříve tu návratnost investic pro ty, kde je financovali, a potom ta investice, když jsem ji zafinancoval, musí snad přinášet profit my. Je to jedno, jestli se bavíme o zdravotnictví, odpadovém hospodářství, dopravní infrastruktuře. Kdo to tu financuje celé? No občané, tak to má sloužit občanům, ne? Radko, a jak to říkáš, jakože takovým postupným, neustálým atakem těch poslanců a senátorů a tak dále, vlastně můžeš změnit ten svět, jo, té politiky, ale vypadá to, jako kdyby trošku běh na dlouhou tráť, jo, že to řešení je takové jako velmi pozvolné, jako ty jsi zmínil to rychle, tu revoluci, jako, a znáš nějaký kompromis, něco mezi tím, jak bychom se mohli posunout dále? Já říkám cestu, kterou jsme začali my, protože a jsme si vědomi toho, že je to běh na dlouhou trasu. Já jsem věděl, že nemá smysl chodit k politikům dřív, než budu mít v rukou rozsudky. Ano. A prosím tě, já jsem si nemyslel na začátku, že bude mít trvat 15 let, než dostanu ústavní soud konstatuje, že tady máme soudní zvůli a praktiky justiční mafie. Dali ti za pravdu. Díky bohu, ale na rovinu to je sice hezké, ale po 15 letech, kolik lidí by to vydrželo? Jednak psychicky, jednak prostě by se na to nevykašlali a jednak samozřejmě ufinancovat to nebylo jednoduché. Jo? A kdybych to na začátku tušil, tak do toho nejdu, protože bych nevěřil tomu, že já ty peníze jsem vždycky vygeneroval z jiného podnikání a vrazil je do toho. Jo? A jsou to moje peníze, nikdy žádná Evropská unie a politici a koncerny žádné peníze nedali. Ale o to nejde, jde o tu podstatu. Ale to, co je, když jsme věděli, že jsou rozsudky, tak teď už nemají cestu, jak můžou říkat, že to je váš názor. Já říkám, ne, to je názor ústavního soudu, ne, to je názor nejvyššího soudu a tady to máte pojmenované. A teď, když ti politici dělají to, co dělají, tak se vlastně vyčistilo to, že vlastně není to o politických stranách, je to o lidech. A napříč gaunery najdeš všude. Jo? To znamená, a jediná cesta, jak je začít tohle dostávat mezi lidi, mezi média, mezi komunikovat s každým, s kým to jde, a začít tohle to čistit. Takhle jsme to vyhráli my, ale to jsme nevěděli, jaký průser nastane v rámci covidu, že přijde totalita, a pro mě to je totalita, to, co nastává, a je to demokratura jak vyšitá. Nastalo, ano, ano. A omlouvám se, velmi děkuju za to. A to samé platí samozřejmě i pro to, co se říkal, jako ta rychlá změna, protože to, co se teď tady posunulo v rámci, oni říkají, za to může Babiš, za to může Putin, prosím vás, to je nesmysl. Smlouvy o energii se uzavřely v roce 2006 za ODSky, za Topolánka, jo? Že cenu bude určovat někdo někde jinde. Tak my to vyrobíme, my to zaplatíme, my postavíme ty elektrárny a za nás bude někdo někde rozhodovat. To je přece nesmysl. Pokud mám nějaký přebytek, dobře, prodejme ho za nějakou burzu někde dál, ale tady si budeme o ceně rozhodovat sami přece, jo. A nebudeme likvidovat vlastní podniky. To je nesmysl, zaměstnanost, sociální smír, všechny tyto věci, když to tady dostane podržce a to se nedá říct slušněji. To jsem řekl hodně slušně. Ano. A v tom případě se dostáváme k tomu, co přinutí ty lidi. Jediná věc, kterou může politiky a ten systém napravit, jsme my, občané. Informovaní občané, nazlobení občané, protože hodný, spokojený člověk nebude nic, ten zůstane v komfortní zóně. A ty poslední 3 roky ukazují, že na naše cesta jde velmi rychle zrychlit. Protože čím dříve se ti lidi dají dohromady a začnou pomáhat těm, kteří už něco dělají, tím dříve to půjde. Já říkám, když se nám podaří to změnit v jednom odvětví, to je jedno, jestli se budeme bavit o energetice nebo o vodárenství, kde dřív máte precedens pro další odvětví, jde to. Když se podíváte, že šlo zastavit ty tunely v nějakých 72 francouzských měst je vyhnali, jako si to převzali zpátky. Proč by to nešlo v České republice? Máme menší mozek? Nebo máme větší dementy ve vládě? Tak vyměňme ty lidi, kteří tam prostě nechcou dělat. Nechceš dělat? OK. Jdi pracovat, rozkrádej si vlastní majetek, ale nemáš co dělat ve veřejných financích. A tahle ta logika, selský rozum, udělal bych toto s vlastním majetkem, neudělal. Děláš to se svým majetkem? Neděláš? Proč nemají uzavřené provozní smlouvy na provozování vlastních chalup, ve kterých si prostě někdo na nich vydělává? Myslíš si, že ten proces tedy jako se dá tak zrychlit, že bychom se mohli dočkat
nějakých jako reálné změny systému v nějakých dohledných třeba měsících, tak, jako tímhletím způsobem? No jasně. Dá se? Jasně, myslíš, že jo? Jasně. Já jsem opatrný v tom říct měsících, ale ono se to dá převadět samozřejmě na jednak měsíce. To by museli opustit svoje funkce, ti poslanci například. Víš, já si myslím, že se shodneme na tom, co nás čeká. Mm-hmm. Dneska jsme spolu jeli, bavili jsme se o tom, co jsme zaregistrovali, co přibývá za šílených reakcí lidí, kteří jsou v zoufalé situaci. Ano, sebevědomí. Třeba. Já vím o problémech v rámci vodárenství, mm-hmm. o lidech v roce 2015-16, lidi, kteří už v tehdy žili v situaci, kdy se koupou jedno za týden, aby byli schopni platit vodu. V tehdy. Dneska jsou ti lidi úplně v pytli. A těch lidí bude přibývat. A ti lidi jsou v zoufalé situaci a zoufalé situace znamená zoufalé činy. A zoufalý čin nemusí být jenom situace, že ten člověk skočí ze 7. patra. To je jedna věc. A ten sociální směr tady je neudržitelný, pokud se bude dít to, co se děje, pokud přijde nezaměstnanost. Pokud ti řeknou, vyřešte si nezaměstnanost dalším svetrem, tak prostě v tom svetru skončí ti lidi, kteří tohle to budou říkat. A tohle je řešitelné jenom tím, že ti lidé budou vidět východisko a jsou dvě cesty východiska. Buď dojde k nápravě systému, anebo přijde další Hitler. Jako Hitler se dostal k moci proč? Protože ti lidi byli zoufalí. Takže si musíme vybrat. A já si myslím, že ekonomové a lidi, kteří jsou ve svých oborech, se snaží, aby nebylo to cesta Hitlera. A náprava systému tedy? Změna systému. Změna systému jak? No to je to, co jsem říkal. Úprava toho, jak je postavena ústava, to musí začít legislativně zhora. Že oni jsou povinováni nám, ne svým stranám. Ale jak dojdeš k té změně toho systému? Víš, ústavy, tak? Navolíš, začneš volit lidi, kteří chápou, že tam nejdou. Začneš volit lidi, jako je Hamplová, Kolářová, dejme tomu řeknu i Marvanová. Je tam přibližně ve Senátu, si myslím, že je řádově 20 lidí, kteří ne všichni mají tu odvahu, ale jsou. Ale to je pořád na roky. Jo, na proměnu jako na roky. Není. Co se týká Senátu... Kdyby si chtěl tu věc vyřešit příští rok třeba, jako za pár dnů už budeme mít nový rok, tak to je neřešitelné v podstatě, protože ty lidi, ty neschopné, nebo záměrně neschopné, nebo schopné všeho, ty je tam nevyženeš jenom proto, že jim to řekneš. V okamžiku, kdy začnou lidi dělat protesty v ulicích a oni začnou, tak tíhle lidi jsou... Jako běžte tak, že věř tomu, že ti lidi už se, ti politici se bojí už teď. Náhubkové zákony, vypínání webů, jako ta restrikce, která přichází, to, co předvádí ministr vnitra, omlouvám se všem ministrům vnitra, jako, ale pan, to, co předvádí pan Rakušan, to jsou pro mě ukázka toho, že oni jsou v koncích, že oni samozřejmě ještě mají moc, oni pořád ještě jedou, konec konců to se dařilo nějakou dobu i před rozpadem berlínské zdi, to tady vypadalo, že to tu bude na většině časy a nikdy jinak a všude jinde už se to zbořilo. Tak to mělo zase jinou historii, to byl jiný příběh. Ale princip funguje stejně. Ta totalita, která tady je postavena na iluzí demokracie, tak ta je podle mě stejně prohnilá jako ten systém předtím, protože ona konec konce stojí na stejných základech. Když se podívej do těch politických stran, všichni jsou tam namočení v komunistické historii. Jo? Nebo jsou to bývalí socialističní prognostici. Jo? Takže ten systém je prostě postavený na hliněných nohách. A zoufalí lidi bude přibývat zoufalí lidi. To znamená, já nejsem schopen říct a neodvažuji se ani a říct, že nasranost lidí a zoufalství lidí bude takhle růst a v tom případě, kdy se dostane na tuto úrovni, buď přijde ta diktatura, anebo přijde prostě změna toho systému, protože oni pochopí, že zaprvé to nedají a za druhé, jestli v některých státech házeli poslance do popelnic, tak tady historická zkušenost je vyhazovat ty poslance trošku někam jinam. Jo? A já si nemyslím, že toto je dobré řešení a oni velmi dobře budou vědět, že už teď se bojí. Konec konců toho řekl ten senátor taky, nás jako kdyby legislativně, ale já si myslím, že když se podíváte na energetiku, na jakoukoliv lidskou, na ceny potravin, na růst indexu inflace, znehodnocení úspor, na dluhovou cestu, kterou tady postavili, protože jestli dneska máme záporný rozpočet 380-400 miliard, tak jako to je nesmysl,
v podstatě a že budou za rok, že budeme, oni slibují teďka, že za rok už budeme mít všecko vyřešeno, za rok už se budeme bavit o rozpočtové solidaritě a já nevím, o stabilizaci rozpočtu, je nesmysl. V okamžiku, kdy budou úrokové sazby 6%, tak jenom z dluhových, jenom z dluhopisů budou částka 300 milionů dluhu. Jo, to znamená, kdo rozumí ekonomice, ví, že prostě už nám teďka lžou jako dopředu a už říkají, a už to začínají přiznávat. No budeme muset přijít s daněma a budeme muset prodloužit odchod do důchodu a inflace nebude 20%, ale těžko ji dostaneme pod dvojciferné číslo. Tak z čeho budeš ty daně platit, když nebudeš zaměstnaný? A z čeho budeš žít? To znamená, půjčíš si další peníze z Mezinárodního měnového fondu? Chceme skončit jako Řecko? To znamená, ti lidi, kteří nám vládnou, jsou akademici a já říkám, ne akademici. Oni jsou fakt nastrčení na to, aby to dovedli do tohohle toho systému. Já říkám, Green Deal není Green Deal, ale Green Debt. Jako. No, Radku, z toho vyplývá, že tak Hitlera, kdo by chtěl, násilí, kdo by také chtěl. Máme záporné stanovisko k těmto věcem, faktorům nebo lidem a zbývá nám tedy, než ten tlak té společnosti, který, jak naznačuješ, je, abychom vyšli všichni do ulic a dali najevo svůj nesouhlas. Jednoznačně konec tohoto systému je postaven na podle mě předčasných volbách. Už jsme to tady měli jsme tady jednu dobu vládu odborníků, jednou to bylo za Tošovského, podruhé za Fischera, dvakrát tím pádem, jestli se nepletu. Neříkám, že to bylo dokonalé, ale v tu chvíli pak jsou volby, ve kterých můžeme dát tou cestou proces. Já si nemyslím, že vláda odborníků tady má být celou dobu, ale vyčistit ty strany a v těch stranách musí přijít lidé, kteří dostanou šanci se tam dostat a nebudou tam, nepůjdou tam kvůli toho, že jsou to loutky. A to se dá vyčistit tou logickou otázkou k té problematice, kterou si jsme schopni v těch oborech najít. Mm-hmm. To je jedna z cest. Samozřejmě jsou tu i další věci, o kterých já ani netuším. Já říkám svůj názor, kde vidím, že touto cestou by se dalo tomu hodně pomoct, protože v okamžiku, kdy tam bude více lidí, kteří budou nezávislí, anebo klidně, ať jsou sdružení v nějakém politickém sdružení, ale budou mluvit svobodně za sebe. Ano, za a ne sebe, odpovědnost. A ne odpovědnost, tak ten člověk, který tam řekne, já nevím, já jsem viděl vystoupení, jak se jmenuje tam paní, co dělá na ministerstvu. No, nevzpomínej, to není to důležité. No prostě je v okamžiku, kdy ona říká, vy chcete nás zatáhnout do konfliktu, protože vy chcete, aby jsme cvičili vojáky na Ukrajině a NATO nemůže cvičit na Ukrajině. Říkám, prosím vás, 300 kilometrů, když tady cvičíme ukrajinské vojáky, to je pro toho Rusa to je úplně jedno. Jako, jo? A vy chcete cvičit ty vojáky. To znamená, mi se nelíbí konflikt na Ukrajině, nesouhlasím s tím, aby Putin jezdil v Ukrajině s tankama a střílet do lidí. Ale rozhodně vím, že když už se ten Putin rozhodl tam vjet po 50 letech, tak má k tomu nějaký důvod. A ten důvod není to, co je, ale jako konec konců, když se podíváte na zahraniční zpravodaje v zahraničí a podobně, tak vidíte, že to je souboj mezi Ruskem a Amerikou, kde někdo funguje jako berenidlo a my jako takovýhle prtatý stát děláme toho největšího katalyzátora, což je samozřejmě blbost. A ta paní, když řekne, že někdo chce a jede, tady chce stavět základny, americké základny, jede nakupovat americké stíhačky a toto, tak když tu paní poslouchám, kdo chce vyvolat konflikt a kdo chce zatáhnout na to do války, tak je to jasné. Ty jsi nemohl vzpomenout, myslel si paní Černochovou. Černochová, já jsem věděl, že je na čo. Radku, prosím tě. Děkuju. Na závěr našeho rozhovoru máme za pár dní Vánoce. Já myslím, ale že i přesto samozřejmě bude ten rozhovor načasový, že si ho lidé rádi pustí po Vánocích nebo po Novém roce, pokud se k němu dostanu až v té době. My ho zveřejníme samozřejmě ještě teď. Ale jak říkám, za pár dní Vánoce chtěl by si něco vzkázat lidem, co i s ohledem na to, co nás čeká po Novém roce a budeme mít za chvilku svátky, které už i teď budou pro mnoho lidí složité, aby je vůbec nějakým způsobem přežili se složenkama v rukou a bez peněz, s prázdnýma peněženkama a bez východiskovýma situacema. Já vás možná překvapím, nebo všechny lidi, ale i sebe jsem nedávno nad tím dumal.
že máme, je to blbá doba, je prostě jsme zahlceni těžkýma zprávama, těžkýma téma, ale když se rozhlídnete kolem sebe, a, nebo můj názor je tenhle. Zkuste se kolem sebe dívat na to taky, co máme. Zkuste se odpojit od té televize, hlavně od té televize, a podívejte se po přátelích, zkuste jim věnovat chvíli času. My jsme konec konců dneska tohle udělali, kdy já jsem tě oslovil, aby se mnou jel za Janou Lorencovou do nemocnice. Jo? A ty jsi souhlasil. Já jsem neznal váš profesní vztah, jenom jsem věděl, že jste spolu spolupracovali v České televizi. A Jana Lorencová je moje kamarádka. Teďka já vím, že to zní divně, když 55-letý chlap řekne o 80-leté paní, že je její kamarádka, ale já ji beru jako svou kamarádku, protože my se dost často hádáme, nemáme na spoustu věcí stejný názor, ona je tvrdohlavá, to víš velmi dobře, a samozřejmě má svoje mouchy jako každý, ale lidsky ten člověk pro Českou republiku vykonal spoustu práce. A myslím, že jsi to dneska taky viděl, že vlastně tím, že jsme jenom přišli, jsme udělali něco, co je víc, než kdyby jsme něco kupovali. Zkusme se dívat na to kolem sebe. Já jsem, já nevím, 10 roků dozadu jsem absolvoval výcvik nebo učitelskou zkoušku na jogu u pana Šebesty. Moudrý muž, velmi moudrý muž. Který mi říká, pane Novotný, já bych byl rád, kdybyste si ty zkoušky udělali. Říkám, pane Šebesty, já nikdy nebudu jako učitel jogy, já to cvičím jako pro sebe, ale díky tomu, že jste mi to řekl, tak já ty zkoušky si udělám, abych si rozšířil záběr toho, co ta yoga všechno znamená. A on mi totiž řekl jednu šílenou věc. Dneska je nejkrásnější den vašeho života. A řekl mi to v den, kdy mi umřel pes. Když jsem musel nechat utratit svého psa, z kterého prostě jsem fakt jako těžko. A šel jsem na tu jogu jenom proto, aby mě to tolik nebolelo. A když to řekl, tak jsem myslel, že ho fakt jako zabiju. Jo. Fakt ve mně bylo tolik jako zlostí, neštěstí, všeho. A on mi řekne takovouhle větu, jako jo, dneska je ne. A tohle to si opakujte každý den. Odcházel jsem z té jogy a říkal jsem si, nějak mi to přeplo a říkal jsem si, ti psi umírají proto, aby nám ukázali, že máme si věnovat pozornost tomu, jak žijeme, čemu se věnujeme, že jsou fakt jako, že ty dny s nima byly krásné, že vám vlastně pes tě nikdy se nestane, že tě pes nepřivítá. Já jsem tady viděl jako tuhle reakci. Jo. Myslíš našeho psa Ťapku? Tvého psa. A já mám taky psi. To znamená, on mě přivedl k téhleté myšlence a pak říká, jak jsme se bavili už v rámci té výuky, to trvá 4 měsíce nebo půl roku, to trvalo to školní, tak tuhle větu opakoval často a já si v podstatě každý den říkám vždycky, co jsem v tom dnu zažil pěkného, viděl pěkného. A najednou bacha, tím, že jsem začal na tomu věnovat pozornost, objevil jsem, že každý den je 5-6 věcí, které bys jinak prošel a vůbec je nevnímal a furt bys vnímal jenom ty špatné informace z těch zpráv v tom, že je to špatné. Vždycky a udělej sem tam něco, co ty lidi překvapí, příjemného, něco, co ty lidi potěší kolem tebe, ono se to vrací. A na co zaměřujeme pozornost, to roste. A toto si myslím, že je univerzální. Zaměřme se na to, co se nám, buďme hodní k ostatním, bude se přibývat lidi, kteří budou hodní na vás. Objevuje se pomoc od lidí, kteří neexistovali, neznají vás a najednou přijdou něco s něčím pomůžou. Snažme se být lidem hodní, nebo jako vstřícní. Dneska, jak jsem tu paní potkal v těch dveřích, já říkám, já otevřu a podržím vám dveře. V tu chvíli jsem si, až ona vešla, tak jsem si vzpomněl na toho Šebestu. Jsem říkal, dobře, jsi to udělal. To je přesně ono, takhle to má fungovat. Jo? A je to maličkost, ale to jsou věci, které fungují podle mě v těch vztazích s lidma. A co se týká těch vztazí ven, jako ta ekonomika a toto, prostě začněme se chovat jako svobodní lidé, kteří nemají důvod být na obojku, kteří nemají důvod to, a začněme trvat na tom, že ti lidi, kteří nás zastupují, budou zastupovat nás. To znamená, přestaňme čekat, nedívejte se prosím vás na televizní seriál, kde vidíte, že z jednoho chlupu vyřeší každý případ. Česká policie nevyřeší nic, kromě pokud za špatné parkování a rychlou jízdu, protože ti chlapi by to i chtěli řešit, ale státní zástupce je k tomu nepustí. To znamená, my sami musíme trvat na tom, že ti politici, my je volíme, to je naše velká síla
A my sami můžeme ptát. A když neodpoví, tak je prostě nevolitelný. A ti lidi, kteří budou odpovídat, ti lidi, kteří budou pod kontrolou se dostávat a přidejte se k těm lidem, kteří už něco dělají. Proto jsem šel já na demonstraci. Já jsem šel vystoupit na 28.10. ne kvůli sobě, ne kvůli těm lidem, co stali za mnou. Kvůli těm lidem, co stali přede mnou, protože já jsem si vážil těch lidí, že toho 28.10. už přišli s tím, že chcou s tím něco dělat. A to je cesta, kdy každý může, každý kousek, někdo tím, že přijede na demonstraci, někdo tím, že se začne ptát, někdo tím, že když někde bude někdo něco třeba udělat, tak taky něco udělá v té televizi a na tom Facebooku, to nevyřešíme. Přišli jsme je povzbudit a říct jim nějaká východiska na ty demonstrace. Ale řekni, co by si řekl lidem takovým, kteří máme už tady případy vypadávání z oken nebo skákání jako pod metro a podobně. Jako co by si řekl lidem, kteří už opravdu v myšlenkách balancují na hranici mezi životem a smrtí? To je strašně těžké, ale jako podívejte se kolem sebe po rodině, podívejte se na známých a otevřete to téma, protože za prvé vám lidi pomůžou. Lidskost prostě funguje. A nikdy není situace taková, že se nedá zvládnout. Nikdy. V okamžiku, my máme být pozornější. Dívejte se, co se děje s vašima známýma. Když vidíte, že jsou ve sračkách, to jsou ve sračkách, to se jinak říct nedá, tak jako ta pomoc toho zvednutého telefonu, toho, že se přijdete, zkontrolujete, jestli náhodou tam není problém, nebo to vnímáte, tak buďme pozornější a pomáhajme si. Myslím, že prosím vás, nikdy nepočítejte s tím, že vám pomůže nějaký politik nebo nějaký systém. Systém vám, ten vás vždycky jenom oškube. To znamená, my musíme být pozornější a ti lidi, kteří jsou v tom zoufalém stavu, prostě obraťte se na ty svoje neznámé a mluvte o tom a hlavně my poslouchejme. Protože není problém to, že se nemluví. Je problém, že se neposlouchá. A my chodíme, my jdeme takovým tunelem a moc nevnímáme, co se kolem nás říká. Myslím, že to známe i v partnerských vztazích. Já si jako hodně teďka tyhle ty věci v hlavě se roukám, protože mám vedle sebe vynikajícího člověka. A vím, že věnuju hodně úsilí té vodě a tomuhle tomu. Ale říkám, ne, o tohle bych nerad přišel. Jako jo. To znamená, těm lidem je můžeme pomoct my tím, že budeme pozorní. Já myslím, že i to s tou Janou Lorencovou dneska je krásná ukázka toho, že prostě jdeš. Protože v okamžiku, kdy ten člověk leží a čumí do stěny a je mu 80. Já vím, že to je hrozný jako příkmér, ale ono to sedí. Jestli je ti 30 a nevíš, jak zaplatíš složenku, tak v okamžiku, kdy vím, že to je kámoš, a jsem s ním, já nevím, chodil do školy, anebo jsme spolu někde vyrůstali a vím, a jsme v nějakém kontaktu, tak vím, že ten člověk asi ten problém má nějaký, jo, tak se ho na to zeptám. A pak řeknu, dobré, tak jako pojďme to, já ti můžu pomoct takhle. Jo. Ale vždycky se dá pomoct. Radku, já ti děkuji za povídání. Přeji ti pokud možno pěkné svátky, ať je přežijeme, ať máme hodně sil. Ty jsi bojovník, ty hodně sil máš určitě, nejenom díky Joze. Ty to máš v kořenech, to je na tobě vidět. No. A doufám, že se v tom boji uvidíme dál i po novém roce. No, já chci poděkovat určitou formou tobě, protože já jsem v médiích narazil na různé lidi. A na lidi, kteří si myslím, že měli obrovskou odvahu a chuť, ale bohužel jsou to lidi, kteří mají svůj věk. A to můžu říct jasně a řekl jsem to jméno tady. A není to jenom Jana Lorencová, ale je to i pan Gasarinovič, který fakt jako chtěl do té problematiky, chtěl tomu rozumět. Pak jsem narazil na novináře, na lidi, kteří mi třeba sem tam pomůžou, ale sami říkají, že jejich šéfredaktor je nepustí dál, že prostě třeba o tom tématu vody a z pohledu financování nepíše žádné hospodářské noviny nebo něco, jako to píšou vždycky nějací drobní malí novináři. Jeden z nejlepších článků napsali nejpravdivějších a nejobsahově nejsrozumitelnějších Parlamentní listy, což všichni říkají, Ježišmarja, kde to píšete a proč to píšete. Kam jinam mají psát, že? Ale, když nikde jinde to nejde. Ale přesto díky za to, že existují lidi jako si ty, jako je pan Čumpelík, který byl inovace republiky, říkám i pan Novotný, bývalý prezident
policejní prezident, o čem se mlčí, jako je paní Bobošíková, teď nevím, jak se tady... Aby bylo jasno. Myslím, že i Xaver, jako když sleduju ty jeho pořady, díky za Tomáše Lukavce, který si myslím, že ty pořady dělá velmi kvalitně v tom, že fakt jako dává prostor všem a lidé tu komunikaci tvoří. Díky za Duška, Jaroslav Dušek, jeho schopnost vybrat si slov, obsah, smysl a pozitivní pohled, jeho názor na to, ať už je to o pěti dohodách, na ten pohled si myslím, že dává spoustu lidem hodně vnitřní síly. A když se takhle začneme bavit, tak zjistíš, že to není tak špatné, že se spoustu lidí, zatím se to nesjednotilo, ale začíná se to sjednotit. Myšlenka vytvořit nějakou platformu nějakých médií, které by dávaly prostor těmto lidem, o kterých zmluvil třeba na těch demonstracích nebo na těch fórech, já si myslím, že je správná. Proč tady má znít pravda jedna strana jedné pravdy, nebo jedna pravda, a ještě k tomu někdo bude říkat, a zbytek už nesmíte říkat, je to přece nesmysl. Jako. Už na tom pracujeme. Takže za to já zase děkuju a vlastně díky i za to, že jsme se potkali, já nevím, řeknu 6x za život. Možná, jo? Ano. Možná, po hodině. A dneska si myslím, že lidsky i jako procesně lidsky chlapsky, nevím, jestli to je správně řečeno, jo. Je tady nějaké souznění, které si myslím, že směřuje tomu, že ta spolupráce se bude prohlubovat a nikdo do ničeho nic netlačí. Je to prostě všecko autentické. Takže já, když si nabrhnul rozhovor, tak jsem neměl problém bez ohledu na to, že jsem nevěděl, jestli se budem bavit, o čem se všechno budem bavit. A já vám říkám svůj názor, já nikomu ho necpu. Z druhé strany, já jsem strašně rád, když se můžu dohadovat s lidma, a můžeme se mít furt jako respektovat nebo dokonce mít rádi. Jo. Tohle je úplně nejkvalitnější vztah, který funguje, když se hádáte s člověkem, kterého máte rád a máte jiný názor, protože to vás obohacuje. Radku, děkuju. Hezké svátky. Taky tak. Měj se hezky. Taky. Děkuju. Dámy a pánové, naším hostem byl pan Radek Novotný. Já jsem Petr Bohuš a budeme se s Modrým jelenem těšit opět příště. Krásné svátky.